Co vám tedy vadí na tom, že vláda teď došla k podobnému číslu? Mohli byste být rádi. <laughs> ano. Ten princip, jakým způsobem vlastně k tomu doputovala. Jednak za prvé my jsme to říkali už při schvalování, při třetím čtení toho rozpočtu na letošní rok, že ten rozpočet není pravdivý. Co Konec... Mi jenom datum. Toho, to byl to březen, to březen, březen, to byl březen, to byl březen a my jsme tenkrát říkali a nebyli jsme sami, konec konců to vlastně od začátku roku podobně se vyjádřuje i Miroslav Kalousek. Eh, jsme říkali, že není pravdivý a že do půl roka a to jsme nevěděli, to jsme taky nevěděli, to já taky nevyčítám, že bude, to, taková, to, že bude taková... Na to datum právě. Ano, že my jsme nevěděli, že bude taková inflace, že se takhle bude vyvíjet ta válka, že, že budou takhle ceny energií, mm. to jsme nevěděli. Ale věděli jsme, že tam některé ty věci jsou nepravdivé už v tom březnovém rozpočtu, protože on byl vlastně podseknutý čistě politicky proto, aby se ukázalo, že tato vláda to umí, jako umí hospodařit lépe než ta předchozí. Když se podíváte do stenozáznamu, záznamu, já jsem dneska o tom hovořil, tak já už jsem tenkrát říkal, sadím se tady s váma, co chcete, že do půl roku tady máme novelu rozpočtu na, na tento rok. Už je tady. Problém trochu je, nebo trochu hodně, že za mě to přichází pozdě a třeba u těch prostředků, které tam putují a budou putovat, doufám, pro ty podnikatele, pro tu podporu podnikatelů, tak já jsem se dneska pana ministra financí ptal ve svém projevu, jestli když to takhle schválíme, já jsem proto nakonec zvedl ruku a celý náš klub pro ten pozměvací návrh plus 30 miliard, jestli to podnikatele vůbec stačí administrativně jako vyčerpat do konce roku. A, a musím přiznat, že on otevřeně na mikrofon řekl, že ne, že prostě nevyčerpají těch 30 miliard. Jinými slovy, ta pomoc za mě přichází pozdě. E, takže vy se ptáte, co nám vadí? Tenhle ten návrh rozpočtu, tahle ta revize měla přijít za mě dřív, ta pomoc měla být v, v tomhle e, e, jinak koncipovaná, vy třeba zastropování energií, a my bychom se potom nedostávali do těch problémů. To je ta ekonomická věc. Pak je tam ta politická, a tam ať se na mě kolegové nezlobí, já souhlasím s tím, že dneska bezprecedentní situace, to se shodneme, ale to, by to znamená za mě, když je bezprecedentní situace, spolupráce, koalice, opozice. A já, když jsem si dělal fakt jako čárky, tak my jsme navrhli 26 pozměňovacích návrhů, neprošel ani jeden, koalice navrhla čtyři, prošli všechny, že, což je normální stav při projednávání normálního rozpočtu. Takhle to je, že rozpočet, je politiku. Ale tady právě ta normální situace není. A mě prostě hrozně mrzí, že ta koalice vlastně říká, jsme v bezprecedentní situaci, pojďme všichni jakoby bojovat za tu jednu věc, ale potom vlastně nejsme schopni a koalice není schopna nám podpořit ani jeden, můžeme se pak bavit konkrétně jaké, ani jeden pozměňovací je. návrh. A já nevěřím tomu, že 100% návrhů opozice jsou špatně napsané, je. Je. že jsou nekvalitní, nebo Byla reakce na rozpočet roku 2023, protože my vlastně jedeme letošní rok permanentně o rozpočtu. Zítra máme zasedání to rozpočtového to, výboru. Se většinou se projednává rozpočet na příští rok v říjnu. Ano, ale my ho jedeme vlastně celý, celý rok. Já připomenu, že jsme na konci srpna teprve schválili minus 14 miliard pladeb za státní pojištěnce, které byly součástí rozpočtu. Jinými slovy, to, to my, to, to my tím míníme, že tato vláda, která to dříve kritizovala na té předchozí, do těch rozpočtů už dává částky, kvůli kterým musí měnit zákon, a ona už je dává do rozpočtu před tou změnou zákona. A to my považujeme za nezodpovědné, protože pro rok 2023 se u těch Winfall Tax počítá ze 100 miliardami, ale ten zákon dokonce není ještě ani v paragrafovém změní. No ne, tak ona pak je ještě třetí možnost, protože já v Férově říkám, že já, bych, já nepodporuji zvýšení daní, takže tady já v tomhle tom jsem ve shodě. Ano, se to konec konců ukazovalo. Jsme zrušili tu super hrubou mzdu a já jsem za to jako rád, takže já to hájím rozdíl, do, hájím do posud, ale pardon, ale, ne, moment, ale pak je tady ještě jakoby třetí cesta, to je efektivněji vybírat uh, již existující daně. A k tomu vede celá řada, uh, celá řada mechanismů. Jeden z nich, neříkám, že jediný, byl EET a bohužel tato vláda zrušila EET, věnuje tomu obrovskou energii, spoustu času v poslanecké sněmovně, takže vypadnou příjmy a, a bavím se teďka o první, pardon, na to dopovím, o první a druhé vlně, kde to i ti samotní podnikatelé v té branži, bavím se o gastronomii, už si na to zvykli, chtějí to. Já jsem pořádal konferenci o dobrovolném EET, oni to chtějí, když se jich zeptáte, tak i všichni zástupci, i ty jednotliví provozovatele. A my najednou vlastně se vzdáváme něčeho, kde se může efektivněji vybírat už existující dáť. Ale k těm zaměstnancům dovolte mi jednu větu. A to je přesně takové to dežaví, že podle mě tuto koalici doběhla ta kritika z opozice. Já jsem tady seděl buď tady u vás, nebo v 90. nevím, jestli s Vojtěchem Munzerem nebo Zonzou s Skopečkem. A byl jsem kritizován za to, že za vlády tehdejší narostl počet zaměstnanců státu. A já jsem tam měl v mobilu takový graf, který můžu ukázat. Tak najduho, je spoustu, vím, kam míříte. Ja? Ano, že narostli, narostl počet lidí v regionálním školství bezpečnostních složek a naopak těch úředníků s tím štempem, to si pamatuju jako dneska, já jsem řekl štemply, tak ten naopak poklesl asi o tři tisíce. A střih, teď jsme tady a kolega argumentuje, a já mu to za to nekritizuju, že ten nárůst je právě v tom regionálním školství v bezpečnostní složka, Tak já jenom říkám, že to takové deja vu, že když to bylo opa obráceně, tak mě jako by skoro nikdo nenechal domluvit, že to ne nejsou to ty úředníci, který dávají ta razítka. No, já, já, já je, spolu... jenom, je, jedna poznámka. Tak my jsme se schovali nejen na těch dvou milostivých letech, které mimochodem teďka běží do konce listopadu, jestli můžeme na to udělat reklamu, aby mm -hmm. ti lidé to ještě využili. Myslím, že a na pak... tohle můžete udělat reklamu. Tak a pak ještě milostivé leto, které se bude týkat finančních úřadů a, a, a celní zprávy, ale... Teď to státně rozpočtujeme. Ale teďka pokud je o to... Já to řeknu takhle, mě upřímně, budu teďka upřímný a snažím se v tomto být konzistentní, jsem byl předtím koaliční poslanec, teď jsem opoziční, protože ta mimořádná situace, to já uznávám, mě na ten příští rok nevadí ta výše toho schodku. Mě vadí e, jakoby nepoctivost toho rozpočtu, že počítá s příjmy, e, které ještě nejsou schváleny zákonem. A já bych jinými slovy řekl, to správný součet nesprávných čísel. Takhle, e, tato, nejistých čísel, tato, tato, tato no. koalice kritizovala e, minule, když byla v opozici, že jsme si dovolili dát do státního rozpočtu 2,5 miliardy za digitální dáň, která se probírala ve sněmovně mezi prvním a druhým čtením. Nikdy tato, tato koalice tam dala 100 miliard u věci, která ještě není napsaná. A, v, a všichni víme, že v momentě, kdy se třeba týká těch bank a podobně, tak oni samozřejmě na základě těch parametrů, které tam budou, na to budou nějakým způsobem reagovat daňově optimalizovat, přizpůsobí to, tu, tu, svoji činnost tady. Samozřejmě já to obecně jsem vždycky kritizoval ty sektorové daně a daně tohoto typu, že to pak stejně přenesou na ty klienty, na ty koncové zákazníky. A ten výběr nemusí být takový, jak, jak bude na, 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 designový. To znamená, že vy najednou na designovaný. Takže vy tam najednou vy tam dáte něco, co teprve budete schvalovat a já tvrdím a říkám to, jako no. jsem to říkal u těch zdravotního pojištění, že v té chvíli ten státní rozpočet, my budeme teďka schvalovat v prosinci, ale bude mít jako obrovský doběh a ta čísla prostě neodpovídají skutečnosti. Proč, je. Tato koalice, ne, věta, proč tato koalice, poslední <laughs> věta, proč tato koalice... proč tato koalice prostě nepřijde a neřekne, Skodek je 445 miliard je. a pak klidně budeme dělat revizi v momentě, kdy schválíme zákon, ne, budeme mít ne, ten modernizační zákon a protože, tohle. Protože, protože, protože to bylo fairové číslo. A jedna